Milí bratři a sestry, téma, nad kterým máme teď spolu uvažovat, je dosti takové obecné a hodně široké. Myslím, že je vhodné pro učitele, kteří tady taky mezi nás chodí a kteří by se toho určitě zhostili i z toho pohledu své praxe. Ale vyšlo to na elektrikaře, takže budete to mít z trošku jiného pohledu možná. Život jako škola, celoživotní vzdělávání. Víte, že o vzdělávání, o moudrosti je hodně textů v Biblii. Vybral jsem jeden z mnoha z přísloví ze 2. kapitoly, 1. až 6. verš. Můj synu, jestliže přijmeš mé výroky, uchováš-li mé příkazy ve svém nitru, abys věnoval pozornost moudrosti a naklonil své srdce k rozumnosti, jestliže přivoláš porozumění a hlasitě zavoláš na rozumnost, budeš-li hledat jako stříbro a patrat po ní jako po skrytých pokladech, tehdy pochopíš, co je bázeň před Hospodinem a dojdeš k poznání Boha, neboť moudrost dává Hospodin, poznání i rozumnost pochází z jeho úst. Jsou tady dvě takové podmínky, zcela jasné, jestliže přijmeš, tehdy pochopíš a dojdeš k poznání. Jsou tady nějaké podmínky a pak jsou důsledky toho, když tyto podmínky přijmeme. Je to zcela srozumitelné, myslím, každému. A asi nikdo z nás nepochybuje, že vzdělání je potřebné, žádoucí a cenné. Staré přísloví říká u nás v polštině učený člověk z Ksenženty zasiada. Není třeba nikoho přesvědčovat, že poznání, rozvoj osobnosti, schopnosti a vzdělání je potřebné, žádoucí a dobré, protože přináší v lidském životě obvykle mnoho užitku, jak po stránce biologické, psychické, tak i po stránce duchovní. Od pradávna je to především samotný život, v němž člověk nabývá poznání a moudrost, zručnost a jiné dovednosti. Lidová moudrost říká, že život je nejlepší školou. V dobách, kdy nebylo možno předávat zkušenosti písemně, se vše dělo osobním sdílením a pozorováním těch, kdo něco uměli, něco rozvinuli, byli v něčem dobří a ostatní to od nich přebírali. Moudrost a dovednost se předávala osobně přímou zkušeností z generace na generaci a tak vznikly celé rodiny, které v něčem vynikaly. Protože otcové byli schopni předat své poznání a dovednosti další generaci a ta generace to zase dále rozvíjela. Byli jsme na exkurzi v pivovaru Radegast a tam v pivovaru Radegast byl na začátku nějaký sladek, já teď to jméno nevím, a jeho tatínek byl sladek, jeho dědeček byl sladek, celá rodina byli sladci. A tady tento poslední sladek se dopracoval na takovou úroveň, že prostě tvoří chuť toho piva Radegast a je nějakým vyhlášeným. Chci nad tím dokumentovat, že to má ta tradice a předávání těch zkušeností i v dnešní době velký význam, protože jsou věci, které nejde napsat. Jsou věci, které se musí předat osobní zkušenosti. Později s rozvojem písemnictví už bylo možné zkušenosti zaznamenávat a další si lidé je mohli osvojit, aniž by se přímo nějakého procesu účastnili. A dnes to známe samozřejmě zaznamenat možno zvuk, obraz, a tak se informace, zkušenosti a různé postupy a návody můžeme si je sdělovat globálně a hned. Znáte to z práce, když něco potřebujete, stačí na internet, pošlou vám video, hned všechno víte. Přesto osobní zkušenost je v mnoha věcech nenahraditelná. Řekli bychom, že lidstvo se musí při všech těchto vymoženostech posouvat dopředu milovými kroky. Nikdo nemusí začínat od začátku, má na co navazovat, protože mnoho informací může přebrat a pokračovat v tom rozvoji dál. A skutečně ve vědeckém a technickém rozvoji sledujeme neskutečnou dynamiku. Možná i s obavami sledujeme posun v vědě a technice až k umělé inteligenci, radikální posun v oblasti genetiky, dálkového ovládání živočichů, kteří se používají pro vojenské účely. Jsou oblasti
poznání natolik specifické, že už málo kdo dokáže reálně ohodnotit výsledky a možnosti různých oborů. Řekl bych tady například o zneužívání informací, kdy nevíme, kdo, co, jak sbírá o nás informace a pak vám na internetu reklama nabízí to, na co myslíte. Někde si kliknete, že něco zhaníte a pak vám to 2 měsíce nabízí. Samozřejmě, že to ty informace někdo má a může je patřičně využívat nebo nepatřičně. A přestože existuje obrovský posun i v humanitních vědách, v poznávání příčin a důsledků v životě člověka i v oblasti zkoumání psychiky, v oblasti poznávání duchovního světa a duše člověka, nepokročilo lidstvo příliš dál. Kdo poznal hlubiny lidské duše? Věříme, že toto exkluzivní místo naší existence lidské srdce zkoumá a zná jedině Boží duch. Známe slovo ze Židům, slovo Boží je živé, mocné, ostřejší než jakýkoliv meč, proniká na rozhraní duše a ducha, kosti a morku a rozsuzuje touhy a myšlenky srdce. Ani to, co my sami o sobě nevíme, to Boží duch rozpoznává. Lidské srdce, ze kterého pak vychází život, to znamená naše rozhodování, naše činy, pohnutky, celé naše jednání. V duchovním životě pro nás křesťany nadále zůstává úžasným a základním zdrojem poznání Boží slovo. Ta nevystižitelná moudrost Boží, zjevená v jeho slovu, která stvořila lidský život, společnost, celý vesmír, to je zdrojem neustálého poznávání konkrétních informací pro naše životy. Tam hledáme cestu v životě. Přestože dokážeme popsat některé principy i z Bible, neznáme potřebné informace a souvislosti a tak nemůžeme s jistotou popsat jedinou vteřinku naší budoucnosti. Pán Bůh to ví a Pán Bůh tyto věci může i člověku dávat. Počátky školství a písemnictví se na našem území vztahují k příchodu slovanských zvěrozvěstů Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu rok 1863. Staroslovenština se stala bohoslužebným jazykem, prosadilo se písmo hlaholice. A nositeli vzdělanosti se pak na dlouhé období stali kněží a obecně církev, protože to byli většinou jedni lidé, kteří v té době uměli číst a psát. Knihy byly drahé, nedostupné, knihovny byly pouze v klášterech a ve chrámech. Vzdělání nebylo pro všechny určitě. Jednou z myšlenek reformace bylo pak rozšířit čím jak nejvíc okruh vzdělaných lidí, kteří by mohli osobně studovat písmo. Tato tendence přinesla potom své ovoce. Známý výrok papeže Pia II., který byl odpůrcem husitství a přesto musel konstatovat, že kdejaká husitská žena zná písmo svaté lépe než mnohý římský kněz. Dalším velkým mezníkem ve vzdělanosti, v rozvoji písemnictví bylo vynalezení knihtisku někdy kolem roku 1447. Tento vynález ve spojení s reformačním hnutím v Evropě znamenal veliký posun v rozšiřování vzdělání mezi širší vrstvy obyvatelstva. A to proto, aby měli lidé přístup k Biblii a k křesťanským knihám. Proto kladla reformace důraz na vzdělání v národním jazyce a pro co nejširší vrstvy obyvatel. Konce Martin Luther sám podporoval myšlenku dostupnosti vzdělání. I když jsem se tam v jednom díle dočetl, že zpočátku byl proti, nakonec se dal do té linie podpory vzdělávání všeobecného. Stejně Jan Amos Komenský kladl veliký důraz na dostupnost a srozumitelnost vzdělání pro co nejširší vrstvu lidu. Chtěl vzdělání bezplatné, dostupné, aby bylo i chudým lidem, i ženám. Ve správném vzdělání totiž viděl východisko k napravě celé společnosti. Samozřejmě usiloval o vzdělání křesťanské, jehož hlavním smyslem bylo poznat Boha a žít v bázni před ním. Vědecké poznání nemá být podle něj odtrženo od poznávání celého Božího stvoření ve všech souvislostech. Bibli považoval za dokonalý zdroj a základ poznání ve všech oblastech lidské existence. Člověk, který poznal Boha a žije s ním, nemůže zůstat nečinný a bez ovoce. A tak, když přišla vlna probuzení vlivem pietismu do našeho kraje, přineslo to nejen duchovní probuzení, ale v důsledku toho i aktivizaci života ve všech směrech. Prostí lidé sahli po Biblii, po náboženských knihách, organizovalo se vydání náboženské literatury,
vydávaly se časopisy. V popisu historie KS na našich internetových stránkách najdeme i tento úsek z přednášky Daniela Spratka. Křesťanské společenství vytvořilo hned v prvních desetiletích své existence pestrý vějíř rozmanitých služeb, mezi něž naleželi biblické hodiny a modlitební kroužky, zvláštní vzdělávací konference, konané jednou do roka, zimní přípravné kurzy pro vedoucí biblických hodin, dětské nedělní besídky, církevní zpěvecké sbory, dechové mandolinové soubory, písňová tvorba, která našla svůj výraz zejména ve zpěvníku Harfa Sionska, takzvané evangelické večírky, veřejná představení s bohatým kulturním programem, vydávání časopisu, letáku, brožur, vzdělávání mládeže, letní procházky, vyšlapy, velké evangelizace, činnost diakonická, práce mezi starými lidmi a kdo ví, co všechno ještě bychom našli, kdybychom zavzpomínali. A veškerá tato činnost představovala velikou potřebu vzdělávání se v různých oborech. Od hudby přes výcvik ve vedení skupin, ve vedení dětí, ve vyučování nedělních besídek a mládeže, až po studium teologické a studium biblické. Křesťanské společenství je laickým hnutím a vychová a vzdělávání pracovníků se staly jedním z pilířů jeho činnosti. Pastor Santarius strávil výkladem Božího slova a přípravou pracovníků pro budování Božího díla velkou část svého života. V knize Pane, ty jsi povolal, můžeme najít v kapitole Příprava misijních pracovníků svědectví bratra Leopolda Cironě, který popisuje vyučování bratrem Santariem pro evangelizační činnost. Byly to stovky hodin příprav. A tady dovolte, já tady přečtu kousíček. Po několika letem biblickém vzdělávání jsme byli s ostatními bratry, Danisem, Pášem, Chalupským a Sikorou, vysláni na misijní cesty na Slovensko. Plných 7 let jsme se pod Tatrami zhromažďovali u bratří Rysuly a Zušťaka v celkovém počtu 30 osob. Chci tady dokumentovat na tom, kolik let přípravy a vzdělávání několika pracovníků stalo bratra pastora Santaria, aby mohl oslovit lidi tam, kam, kde potřeboval nebo kam ho Pán Bůh posílal. V současné době probíhá vzdělávání v křesťanském společenství formou BŠP, biblické školy, vyučování na setkání bratří, pořádání konferencí pro dospělé a mládeže, vydávání časopisu Idea a mnoha další a další aktivity, které znáte z našeho praktického života. V oblasti vydavatelské činnosti, která podporuje vzdělávání, jde o vydávání mnohých záznamů a příruček, z přednášek, seminářů, kázání, příležitostných publikací k různým významným výročím křesťanského světa a aktuálním událostem. I chystaná konference vlastně je formou vzdělávání pracovníků, vzdělávání dalších služebníků na Božím díle. Důležitým vydavatelským počinem bylo rovněž vydání mnoha zpěvníků. Kromě Harfy Sionské to byla Gloria a mnoho dalších materiály pro pěvecké sbory. V dnešní době digitalizace je mnoho z těchto materiálů zpřístupněno na webových stránkách KS v digitální formě. Tam je ta multimediální knihovna, kde se dá dobře vyhledávat, kde je spoustu užitečných věcí. Učení je proces, který celkově formuje osobnost člověka, a to v průběhu celého jeho života. Vede ke změně hodnot, postojů, ke změně zájmu a způsobu jednání. Víte, že i v sekulárním prostředí je velký tlak na vzdělávání průběžné, zvláště profesí, které můžou ovlivnit lidský život, například u lékařů, sestřiček musí sbírat body, dále u nějakých auditorů a podobných záležitostí, kde musí sledovat pořád aktuální dění. Učení je také schopnost, která může být rozvíjena nebo naopak může zakrnět. Pokud chybí dostatek podnětu, motivace a pokud není ta činnost využívaná. Schopnost učit se je ovlivňována fyziologickými funkcemi organismu, psychickými procesy a předchozí zkušenosti. Souhrn těchto faktorů tvoří úroveň způsobilosti k učení. Za vzdělatelného se dříve považoval člověk asi v prvních 20 až 25 letech života.
Poté se předpokládalo zastavení duševního vývoje. Například Jan Amos Komenský to má rozděleno od 3 let do 25 a pak následuje další ten stupeň, kdy člověk má cestovat za poznáním, ale je to taky forma sebevzdělávání. Později se na základě psychologických výzkumů ukázalo, že člověk je vzdělatelný po celý svůj život. Současné poznatky ukazují, že nejen, že je člověk schopný se učit až do vysokého věku a že inteligence s věkem neklesá až do relativně pozdního stáří, ale navíc, že s věkem obvykle rostou intelektuální a poznávací schopnosti, a to v souvislosti se získáním a využíváním životní zkušenosti. Tomáš Garrigue Masaryk ve své přednášce Jan Amos Komenský z roku 1992 interpretuje Komenského myšlenky o výchově a vzdělání takto. Člověk nemůže nic do sebe stvořit. Výchovou se může jen vyvinout a rozvinout, co od přirozenosti v nás je obsaženo. Krásně tady je vystíženo, že něco dostáváme do vínku od Pana Boha při narození. A pak záleží na nás vlastně a na našem okolí zpočátku, když jsme malí, co s tím uděláme. Je to podobenství o hřivnách v podstatě. Něco máme a něco s tím máme udělat. Psychika člověka je determinovaná biologicky i sociálně. Z hlediska biologie můžeme říci, že psychice člověka je vlastní potřeba podnětu. Bez podnětu se nemůžeme rozvíjet. Ze sociálního hlediska je pak podstatné, jaké podněty jsou člověku k dispozici. Naše mysl je živoucí věc, co platí pro tělo, platí i pro mysl. Stejně jako tělo potřebuje naše mysl potravu a pohyb. Jen s tím rozdílem, že naše tělo má hranice růstu, ale mysl nikoli. Ta může růst každým rokem až do konce našeho života. Na druhou stranu mysl, kterou netrenujeme a neživíme podněty, atrofuje a slabne až ku plnému ochromení. Za určitou lenost v myšlení a nesamostatnost v životě mnoha lidí může do značné míry současný konzumní způsob života, lehká dostupnost věcí a média s umělým vytvářením reality. Jedním z důležitých úkolů vzdělávání dnes je čelit tomuto trendu upadání do mentální lenosti a závislosti na konzumu. To mě docela oslovilo, když jsem si to připravoval, kolik člověk musí při takové přípravě přečíst materiálu. Je to určitě požehnaná činnost, když se člověk na něco připravuje, protože automaticky musí zapojit do toho svůj mozek a bojovat proti té mentální lenosti, která je nám tak blízká. Vzdělání je nejen soustava poznatku a dovedností, ale taky proces utváření člověka v průběhu celého života. Tomu by měl odpovídat obsah a cíle vzdělávání a metody, které by neměly jednostranně rozvíjet jen racionální, technickou a prakticky orientovanou stránku lidské osobnosti, ale rozvíjet i duchovní a emocionální složky osobnosti. Jen tak může být zachována podstata člověka, jeho lidství, která tkví právě v možnostech jeho všestranného rozvoje. Jan Amos Komenský ve svém díle vytvořil a popsal ucelený výchovný systém, jehož hlavní výchovný cíl viděl v duchu své vlastní víry v přípravě k věčnému životu. Komenský spojuje vzdělání s výchovou a z toho vyplývá i jeho pojetí školy jako dílny lidskosti, která má nahradit v té době běžně středověké školství mučírny ducha. Měli bychom dorůst k danému cíli, efeským, až bychom všichni dosáhli jednoty víry a poznání Syna Božího a tak dorostli zralého lidství měřenou mírou Kristovy plnosti. Komenský kladl veliký důraz na to, aby se nestudovaly jenom technické předměty, aby to nebylo zaměřeno jenom na to, co tím získám, co z toho budu mít, ale aby žáci a studenti byli schopni pochopit vědu a to poznání v celku, to znamená v souladu s Božím plánem, s Božím programem, s tím, co, jak naplnit Boží vůli. S celoživotním vzděláváním souvisí i některé fyziologické projevy ve stáří a tím jsou projevy demence, zde patří například Alzheimerova choroba. Z výzkumu vyplývá, že pozdější rozvoj demence je podmíněn nedostatečným vzděláním už v dětském věku.
Nejde zde jen o vzdělávání ve školách, ale o celkovou stimulaci mozku a jeho aktivitu. Samozřejmě to platí následně pro celý život. Evropská populace stárne. V roce 1990 tvořil počet obyvatel starších 65 let 14%, v roce 2030 to bude 24%, to je skoro dvojnásobek. V současné době dochází z tohoto pohledu k významnému úsilí zapojit i starší lidi do procesu vzdělávání, například navštěvováním univerzit třetího věku. Pojem univerzita třetího věku použil poprvé profesor Pierre Wels ve francouzském Toulouse v roce 73. Starším studentům nabídl přednášky odpovídající jejich zájmům a potřebám. Záhy se to rozšířilo do Evropy a po celém světě. První univerzita třetího věku v České republice byla založena v roce 1986 v Olomouci na lékařské fakultě. Pro duchovní život platí nutnost celoživotního vzdělávání dvojnásob. Vidíme například u biblických postav, jak si vedli ve škole života. Vidíme, jak je třeba mít srdce otevřené a naplněné Boží přítomnosti. Vidíme, co způsobilo přenechání prostoru v srdci jiným ideám, například u Šalomouna. Život s Ježíšem nás učí a přivádí ke stále hlubšímu duchovnímu vnímání. Utváří nás svým slovem, svojí mocí a příkladem. Říká doslova, učte se ode mne. Jsme zváni k neustálému procesu učení a obnovy. Nepřizpůsobujte se tomuto věku, nebrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží, co je dobré, bohumilé a dokonalé. A apoštol Jakub, který taky píše hodně o moudrosti, píše o moudrosti jako o daru. Má-li kdo z vás nedostatek moudrosti, ať prosí Boha, který dává všem bez výhrad a bez vyčítek a bude mu dána. Jakub tady nehovoří o celoživotním poznání, hromadění vědomostí a zkušeností, ale o schopnosti dělat moudrá a uvážená rozhodnutí v obtížných podmínkách. Moudrost získáváme dvěma způsoby současně, jako dar od Boha a jako výsledek usilovného hledání. Dárcem moudrosti je Bůh a jeho slovo je zdrojem vědění a rozumnosti. Moudrost je darem, který přijímáme od Boha, ale on ji dává pouze těm, kteří usilovně hledají. Bůh svou moudrost skryl před lidmi, kteří jsou ve své moudrosti soběstační. Chceme-li moudrost najít, bude nás to stát nemalé úsilí, protože cesta k moudrosti je obtížná. A na závěr jeden z citatů Jana Amose Komenského o vzdělávání. Neboť nejvznešenější stvoření Boží, člověk, vyslaný do světa z nejušlechtilejších důvodů, zapomněl na cennější složku sebe sama a ničemu se nevěnuje méně než tomu, kvůli čemu jsem byl vyslán. Mnozí lidé jsou slepí, jsou tupí a hloupí. Přicházejí na svět a nevědí odkud. Žijí na něm a nevědí proč. Odcházejí z něho a nevědí kam. Dokud jsou zde, nezabývají se vážnými záležitostmi a považují život za povyražení. Vymyšlejí si marnosti, zabývají se marnostmi, radují se z marnosti, kojí se marnými nadějemi, podobnými snům. Stále se potácejí od jedné marnosti ke druhé, až nakonec se sami do marnosti propadnou. To jsou tedy myšlenky, které jsem vybral z mnoha materiálů, které jsou k dispozici. Je napsáno mnoho diplomových prací, až jsem byl překvapený, o čem všem jsou diplomové práce, jsou o všem. Dá se vybrat z mnohých věcí a samozřejmě ne všechny jsou napsány křesťany a ne všechny jsou napsány v biblickém duchu. Takže není to povybírané jenom z diplomek, je to povybírané i z knížek o pietismu, kde jsem se dověděl spoustu zajímavých věcí, což neskutečně pomohlo mému sebevzdělávání. Takže doporučuji všem, vemte si na příští cyklus BŠP přednášku. Hodně se toho naučíte. Děkuji.